Zdravím všichni diváky, já jsem Vojtýv a vítám vás z dalšího videa na kanále Cybercraft. Dneska se podíváme na starou, dobrou sérii Minecraft mapy od fanoušků. Minulé díly jste mohli vidět na kanále Cybernauts. Jelikož na kanále Cybernauts už se Minecraft videa netočí, tak budeme pokračovat na kanálu Cybercraft znovu od prvního dílu. A dneska tu nejsem sám, už jste mohli tady zahlídnout pana Mrkev. Zdravím. A dneska jsme teda vybrali nějakou mapu a ještě dodatek, pokud si pamatujete, že jste nám mohli posílat mapy, tak to platí i nadále a na konci videa se dozvíte podrobnosti o tom, jak a kam nám máte mapy poslat. Takže jo, teď se vrhneme na hraní. Mrkev, čti. Aha, takže máme tady mapu od diváka nebo uživatele Akaroty a jmenuje se to More Saplings a úkol je neničit bloky, ničit můžeme pouze písek a štěrk, najít 4 itemy a zasadit v hale zázraku, to budou asi tyhle, to tak vypadá, ty 4 samplingy, pray na peaceful a plně si užít tuto mapu. Aha, to ještě pokračuje. Nepoužívej žádné moje cheaty. No, děkuji. To by určitě ne. Sudli mu za pomoc. Nebo sudli mu? Jo. No. Za každý, tady jsou ještě napsané, že za každý úkol dostaneš jeden sapling a bone meal. Musíš zasadit 4 stromy, 2 kytky. Kytky jsou náhodně schované na mapě. Wow. Dík. Kdo? Jo. Hoří. Počkej. Počkej, ty jako nehoříš? Hej! Co to bylo? Já jsem měl zaplý god. Ještě, bo to není původně server na natáčení. Její, co to je? Tak ty jsi dobrá potvora, ale. To vypadá na to místa, kde budeme dávat ty kytky potom. O, to je třetí úkol, jak jsem tam jako kurňa. To je díra. Čoko díra. První úkol. Tak na to kli... Ne. To je v klidu, dívej se, jo? Na, na... Já jsem se, že to ještě zajet, kamo. No já s tím v klidu, Mrkev, dobrý, jo, zase. Dolů běž. Hej, ty mě zhazuješ. Svým pohledem. Pak mi bolí zuby. Hej, tam je díra. Tam je díra prostě. Protože ti to zalezu. Už nejde, to se jenom vysune. No vidíš. A... Nežduchej, Mrkev. Já jsem daleko. Já jsem ti říkal nežduchej, aj. To vítr. Spadlo ti to. Spadlo ti to, máchale. Jo! Co, já už jsem skoro mrtvý, já už mám 2 srdíčka. Jak to dělám, kurně? Kam furt padáš? Všude. Sakra. O, a jako co teď? Hej kurně, proč je furt ten bug s tím běháním, on prostě on běží tak divně, jak kdyby si startoval starého favorita, tak třepe prostě. Já prostě. Jsem trénoval, skoky. Já jsem myslel, že jsi trénoval startování starého favorita. To taky, taky že jsem dostal od něho, od palubovky, to se mnou cuklo. Kam jdeš, Mrkev, spadni. Ne, ty jsi normálně hovat! To byl poslední kousek! O, já jsem rozbil kousku přitom, až. Ach, bože můj. Ta mapa bude... A já už jsem vylečen zase. To je fakt hala za zraku toto. Mrkev, mám tě zabít. Les. Já jsem spadl, to je prdel. Ty taky. A já když zničím jedno dřevo, z toho máme 4 dřeva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 16, 24, 32, 32 bloků nahoru, tak to bych vyskakal. Ne. Já ti něco nechám. To je dost hlubokem. No jo, ale... Už mi to nebaví. Neumíš to. Možná bude takový ten, jak se tomu říká, timelapse, že? Jo no, ne, nebude, já to dám, aha kurde. Nebude? Jsi jistý?
Ne, dívej se, já to vyskaču hned. Já jsem prostě like boss. Jdu si omlátit hlavu o zeď. To vypadá fakt komicky ze hora. To věřím. Já jsem kvůli tebe spadl, Vojty, kurňa! Ne, určitě ne. Máš blbý skin. Takový ten. Ale offscreen jsem to vyskákal, teď ne, no to je hnus. Jasně, ty to hral offscreen. Oh, kurde mi. Kurde. Já jsem to zkoušel. Aha, takže kurňa. Jenom ty dva skoky. No vždycky, když natáčíš, tak to prostě nejde. To je zákon... Kurde, a já to hodím z okna. Asi mrkev musím sehnat takový ten pípací zvuk, takový to tut. Bzučak. Ano. Prostě musíme si pořídit pípače. Jako na FFku. Jo. Pípač bude blady. No ona nebyla pípač, ale... Píp. Prostě slovo píp. Mrky, vám tě hodím. Vám tě hodím. Prostě slovo pípač se musí vypípat, protože by slovo vznikalo tak hnusné píp. Slovo, že? Bože, jestli tam budou ještě nějaké takové skoky, tak skočím z okna. Někdo to aj psal v komentech, že prostě nás zaměstnávala. To jsi musel to tak poto? Poto? No tak to byl náročný skok. Jo, náročný. Já to prožívám každou buňkou ve svém těle. No, kurňa, věřím. Já tady zničím ten glowstone a vyřeším všechny problémy. No, Vojty, větivě, a jestli tam budeš první, tak je nemám rád. Protože kvůli tebe jsem spadl určitě. Určitě ne. Spadni z okna, mrkev. Ty vysíláš erotické vlny prostě. Elektrické vlny. Dobře. Komi už máme pod... Začátek je jednoduché, no tak není. Není jednoduché nic, mrkev. Hej, aby to nebylo jak ta mapa s tím týpkem, víš, jakože prostě úplně také snadné skoky, že úplně to je extrémní a pak ta velká hala jak kráva. No, radši ne, mrkev. Myslím na něco hezkého, třeba sluníčko. Myslí na celer. Ne, celer mě nemá rád, vyhodil mě z ledničky. Celer je můj úhlavní nepřítel. Jak vůbec vypadá celer? Velká hlávka zjelí jako bladěl. Celer, já fakt nevím, jak vypadá celer. Jedl jsem to vůbec v životě někdy? Určitě. Nevím. Kurňa, to jsi mi dostal, ale. Petržil... Kurde, a! Petržil bych věděl, ke dlubem taky, ale... Celer? Mrkev? Ne, já vím, co je celer! Ahoj. Ty jsi perodlak normálně, ale... Nechtěl jsi říct vlkodlak? Ne. Co to je tam pokažené nahoře? Je to pokažené. Prčic. Teď lidi budou psát do komentářů, bude tam první mrkev nebo... Žádný... Kdo tam bude první, já... My si to samozřejmě přečteme až po videu, že? Já si použiju magický příkaz. Ne. Opravdu? Kam ty jsi? Já jsem tě viděl jenom padat dolů. Neříkej! Já jsem myslel, že se padá nahoru normálně. Ne, mrkev. Ach, moje nožka. Příště nedělejte parkour mapy, protože vás nemám rád. Nesnažím parkour mapy. Dělejte nějaké zajímavé. Nějaké super hostile, prostě fighting, prostě úplně nějaké hledání něčeho. Ale už ne nikdy toto. Hledání mrkve. Jo. Já se na to teď vykašlu. Padám!
Sadí Hej, mě já to sem. mám F5, bitches. Počkej. F5 říkáš? Počkej, nemůže sprintovat dozadu. F5 říkáš, jo, mrkev? Mhm. Tak jo. Hop. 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 Co to nejde na F5 hrát? Já to jedu F5. Třetí po, a skáčeš po spadku? Ne. Tak to si nuv jako, ale. Ale možná, že to je F5. A mi asi dochází kyslík, nebo já nevím, já už nemůžu skákat. Kyslík. Jsi si jistý, že se to jmenuje Hej, kyslík? Prostě on si zlomil nohu, retar. Jsi si jistý, že to nejde F5? Ne. Ty používáš čipy. Já to uvidím na tom záznamu, bude to nahrané. No právě. A proto mám F5. Už jste viděli někdy sprintovat trpaslíka? Já ne. To prčíc! Tak už nejdete nikdy parkour maty. A touhle F5, mrkev? Tou druhou F5? No právě, to už jsem to dělal. Když to zvládneš, tak si borec s velkým K. Jasně, ale já tam nevidím před sebe. Naštvne. Jak skočil úplně mimo. Myslím, že to bude v timelapse už. Já vím, co bych tam dal. Já bych tam dal pozadí takovou tu písničku, jak Vojtych zpíval na FFku. Ne. Já už jsem si vzpomněl, co si zpíval. Ale nebudu to zpívat. No Vojtych by byl tak hodně, ale by to dal do toho vytáhat. Ne, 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 kurňa! Prčit! Merkev, neboj. Jste se popletli prsty. Já už mám na začátku tolik závěru. Co tam dám? To bude na konci, takové to vždycky to video, další video. Tak tam hodím takové to tvoje, co jsi říkal. No, já to tak vždycky vkládám. Do análu, do análu. Do velkého mrkvičky. Za všechno může Bloody L. Asi další slovo, které budu pípat. Proč? Protože je to neslušné. Prostě neříkejte Bloody L. Už vidím, jak to bude vypípané. Já si první musím to pípatko sehnat. Já teď nevím, co mám dělat. Mrkvičko, pojď. Aha, tak to je dobrý challenge, kamo. Hey, prostě mě odkazí myš, nebo já lampa, nebo já nevím. Myš je lampa. Já nevím, na čem hraju. To není myš toto, to se cuka. Počkej, mi nefunguje Ctrl Zoom. Ne. To bude tím, že nemám Optifine. Mrkev se nám sešel. Fuck off! Yes! Mrkev, fuck you, bitch! Bitch, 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 bitch! To mě. Pohni. Já se jdu okoukat. Ty vole, já to seru normálně, ale. Dělej, pojď. Počkej, bedna. Tady je bedna, mrkev. Aha, mrkev, dívej, co mám. Vypni a zapni hru radši, ale. Bo tam bude ta příkazová řádka. No a co, já jsem ti dal. Ope, to tam bude v tom videu, já to nebudu stříhat. Budeš tě, to umím. To na to je hal, jak to... Dobře, já jdu turma. Ne. Já jdu turma. Ty jsi šel tam, tak já jdu sem. Tady. Ty padni odsaď. Tady nic není, mrkev. Není, no. Tak proto to nejdu. A kam dál? Kurde, já se ztratil, mě se obtočila čtyřikrát myč do kole. Myč. Kurde. Ne, to říkám.
Myčka se mi otočila už, já hraju na myčce. Jo, chápu, mě no. Se tam furt točí ten obraz, já... Mrkev? Dostaň se tady, tady je žebřík. Dobré uvidím. Co tam je? Oh, sklo. Tak to bude lehké. Zaniklo mě. Tak na no. To bude taky lehké určitě. Třeba sem. Čekej. Ne. Ne, nevzduchaj mrka. Vypadni. Jo, se první! Vůbec nevíš. Jsi úplně mimo. Mám bohumil? Mám strom. Ja, pojď si sednout. Počkej, F5 pohled. Počkej. Tady. Aha. Sedni si vedle mě. Sedni si vedle mě, mrkev. Však sedí, ne? Však společně záchod, ne? O, profilová fotka, kam? No, tak jo, jdem. Já jdu doleva. Já jdu doprava. Já jdu nepředvíhej. Kde nevidím tvoji hlavu. Kodra, počkej, stůj. Au! Jak máš štěstí, že to byla ta voda. Doprčí. Merke. Hej, kurň. Na mě je nějaký potkan. Počkej, kde to jsem? Otevři to. Ne, počkej, to jsme na začátku dost. No, máme první místnost, tak musíme do druhé, ne? Aha, dej tam bone meal. Dej tam bone meal, mrkev, dej tam bone meal. Kuchy jsi to za toho potkat. Na. Na. To je druhý úkol, jdeme na to. Secret. Sestřel, aha. Moje. Počkej, ale jak to taky luk. Aha. Kudne. Jo, jeden sestřelený. Druhý sestřelený. Třetí sestřelený, banán. Ty než něco... Kurde, ty jsi taky jogurťák. What the fuck is it? A to je dobré, že tam dole žebřík, no jako, ale... Říkal jsi něco? Ne, to si děláš prdel, já to... Ne! Ne, ne! Normálně to dojdí, než jak to máš hned. To daleko. Neportuj se. Já jsem dal jenom back, máš to tam napsané. Aha. Zůstaň tam, na tom bloku. Dívej, ale ten žebřík tam je fakt epický, kamo. No to jo, no. To nevím, k čemu tam je. To, abys mohl vyplavat. A co teď? Dívej se. Ne, ať tě to ani nenapadne. Vypadni, ne. What the fuck? Na, chytej. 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 Nevšimáš si, že ty item mě se odpátáte? Jo. Mrkev pomoc. Mrkev pomoc. Jdi. Kudy on to po mě blíje sračky. Dobře, dokončil si druhý úkol. Beru strom. A já jedu vozíkem. Zmačkni tlačítko. Hej, počkej, ty jsi nevzal Česku, to? Ne, a zmačkni tlačítko, co je na zdi. Já ti pošlu vozík zpátky, počkej. Super. Tak je pěkně. Už pojede, počkej. Mám zajímavý grafický glitch. Vidím už. Jedem, vozík. A zmačkl si tlačítko? Jo. Čekat, připravíme se. Já prostě chodím přes něnu. No vidíš, jaký jsi profesionál. To do nopky fajn dělá. Kmeňa, musíme hej, prostě tady všechno hoří. A kdo za to může vojít? O, tady, ej kamo, ale dost. Moment. Dobrý. Dělej, pojď to zasadit. Jej, třetí úkol je tady. Tady. Redstone torch. Vem si taky.
tady. Tohle. A jo. Ne. Počkej. Tady ty jsi mi ovolil ukrat torčku. Jo, tady už to svítí, tak počkej, takhle a takhle a tak, ne, blbost, takhle jo. Tak už to funguje, dobrý, můžem dál. Tak to bylo easy, ale. Ale ty jsi to nepochopil. No, já jsem neměl torčku, bo jsi mi zebral. Tak na. Jo. Gunpowder. Chci taky. Počkej, co to je? Co tady je? Co tu je, mrkev? Mrkev, co tady je? Počkej, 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 počkej. Co tady je? Na, mrkvičko, já tě mám rád. Je to ta epická kytka, kterou musíme získat. Počkej, tak já tam dám do tohohle gunpowder. Jenom jeden, kdyby náhodou se něco pokazilo. A vystřelím ho. Tak to je easy, to všechno pomačkám, se dívej. Nemačkej všechno. Ty ale jo? Ne, ty to nezapneš, já jo. Nemačkej to, ty nube. Ty blbečku! No oj, to funguje. Hoď tam ten gunpowder. Ale počkej. Ne, to tady má teď dolů, dívej se. Nemočkej toho, jizle. O, vidíš? Teče. Ne, špatná. Ty to, ty toto. Ty to nesmíš do ohně navést ten gunpowder. Tak no však ne. No však, dobrý. Teď no, už jsem vychytal. Gunpowder už teče. Jo, zahl. Já tam budu první. Ty tam nebudeš. Ohně. Ohně. A jo? Počkej, ach jo, jsem tady každou první. Já jdu doprava, ty jdeš doleva. Tak určitě. Gratuluji, dokončil si třetí úkol, beru sapping. Hej, bambou mil. Jo, vlastně. Já jsem bral sapling. Já jsem profesionál, já beru ty těžší. Teď jedeš ty vozíkem. To zní fér. Hej! Zmizíš vozík! Fakt? Já myslím, že ne. Já myslím, že jo. Ne! On mi ujel! Ne! Ten jak jsem tu? Počkej, já tě zapálím ještě. Tě vyklepu. Mandel. No a jsem v pistonu, no paráda. Ty vole, tu všechno hoří prostě. No ne, prostě Vojty. Tak jo, dej to tam. Aha, já nemám bone meal. Já jsem říkal, že jako, máš 10 truhlí. No já jsem ho zebral, já jsem ho použil a ono... Ty jsi debil. A pak? Nemám to nahrané, ale prostě jsem ho použil nic. To vyroste. Počkej, já najdu. To vyroste. Nevyroste. Tak na to hodím gunpowder, dívej se, jo? Počkej, já jsem ve stromě. Tak to si udělal jak toto, ale kámo. Tak to si kapku frajer, ale to... Jako what the fuck toto. Nevím, počkej, kde je čtvrtá místnost? Tady. Kde? Tady? Ne, dvojka, tady. Jsem to říkal, ne? No vidíš. Já. Tak potřebujeme sehnat poslední sapling a máme to projeté. Počkej, tu je nějaká cedulka. Na tento úkol máš pouze 50 sekund. Nemačkej to! Tedy co dělej? 50 sekund. Spadni, mrkev. Spadni. Aha. Počkej, jak 50 sekund? 50 sekund a potom už tady asi nebudou skoky. No a co pak? A potom jsme prohráli, bo nemáme všechny saplingy. A nebo bude nějaký fail a bude to ještě lehčí. Run, bitches! No run, mrkev, run. Co máš znovu? Dělej, mrkev. Počkej, jestli tam je smajlik. Tak já tě tady budu sledovat, počkej. Dramatický pohled, F1, F8. Máš ti kontrol, pokud máš optifine. Nemám. Jsi banan. Co se stalo? Tak jo no. Když to ještě víc jako mrkev, ty cheatery. Jo, to je dobrý. Díky, ta hra mě má rada. Tak jo, počkej, dramatický pohled na mrkev. To znamená, že jsi dokončil celou mapu. Já beru sapling. High five. Jedeš. Vozíkem. Ne, no,
No mi zničil vozík. Dělej. Asi, jo, přesně, to se... Kurňa. Já jí mrkev. To vypadní odsaď. Ne, já ti to nemá ten vozík svrčím do prdele, pojď sem. Utíkej. Celý ti ho tam dám. Já musím tak ti pekač ti dám narvu. Fuj. Tě zasadím. Tebe udělám bone meal. Bone. Já si nebudu lámat nohy. Au. Sakra. Ty říkám, kaj jsi to letěl. Fuck je. Nemáš, opovaž se vyplýtovat zase ten bone meal. Že to pokazilo. Merky. Jsi to zničil normálně. Aha. Takže jsme to celé projeli, banání. Je to tam. Jo, jsi si jistý? Tak to mapa bylo docela jednoduché. Jo, tam bylo psané, že jsme to dokončili, pokud máme obě dvě kytky. Což máme? Jste nevím, kde byla ta červená. Tam nahoře byla čestka. Jo. A teď řekneme o tom, kam mají posílat ty mapy. OK. Tak mluvíš? Já nevím, no, jak tak myslím. Pojďte vám řekne, kam to máte posílat, kterou e-mailovou adresu. Takže, když vytvoříte nějakou mapu a budete si myslet, že je dobrá, doufám, že nebudete posílat parkour mapy hodně, tak ji pošlete na e-mailovou adresu mapy.kybercraft.eu. Budete to mít tady někde na obrazovce. .eu? Zavínač, ne? Aha, jo. Prostě to tam budete mít na tom. Na obrazovce, jo. A na tu e-mailovou tu adresu, co pošlete, a mrkvička vám řekne, co tam máte napsat. No, takže napíšete tam název mapy, což je za podstatné, aby jsme věděli, jak to nazvat, ten díl. Poté napíšete sebe jako autora, nebo i další lidi, pokud na tom spolupracovali, pokud to byl nějaký projekt ve více lidech. Dále napíšete, co to je za typ mapy, jestli to je parkour, nějaký super hostile, nebo něco na tom styl, nebo nějaká adventure mapa přímo, jako nějaká, kde se něco hledá, nebo tak. Pak napíšete počet hráčů, pro kolik to je, protože některé, nevím, jestli to je pro jednoho, pro dva, pro no, deset a tak dále. Přesně, jestli to máme hrát v single, nebo v multiplayeru. A pak, jestli to potřebuje nějaký texture pack, jestli ano, tak ho k tomu přibalíte, protože to nebudeme hledat, protože nám denně přijde fakt hodně map a hledat to je fakt obtížné. A ještě tu mám jednu věc, to se hned kouknu. Ne, to bude. A to je nějaké pravidla. Co by to mělo být? No, základní pravidla, to napište. Třeba je napsat v e-mailu rozsáhlejší a na mapě jenom nějaké zkrácené, nebo na mapě nemusí být vůbec. A může být. A pak může. Souřadnice startu, protože někdy se objevíte někde jinde než začátek. Takže to bychom taky poprosili. A ještě na jakou verzi Minecraftu to děláme, což je docela podstatné. Jo. A my se jinak... vám teda, když nám ty mapy pošlete na e-mail, tak se vám tak do několika dnů pokusíme odpovědět, jestli tu mapu zařazujeme do seznamu, které mapy budeme natáčet, a popřípadě, když ji nezařadíme, tak vám napíšeme, co se vám na ní co se nám na ní nelíbilo a co budete moct zlepšit. Jo. A jinak ještě to dodatek, všechno budete mít v popisku, co to bude potřebovat, a to vám napíšu. A ještě dodatek, že mapy nebudeme přijímat v komentářích, na YouTube ve zpráv, takovéto zprávy budeme mazat, protože my to chceme mít na e-mailu všechno pohromadě. Takže to bude asi konec. No, určitě. Tak jo, já se teda s vámi loučím a mrkev. Já bych taky se rád rozloučil. A určitě se těšíme na další mapy. Jo, na mapy se těšíme. A prosím, ne moc parkour mapy, takové adventure, radši si s tím dejte 2-3 týdny pořádně zabrat, než aby se to odflákli nějakou dílnou. Jo, a ještě jedna věc. Ti lidi, co už posílali, zkuste to poslat znova. My to zkusíme znovu smazat, a i s tím popiskem, co jsem říkal. Zkuste to poslat znova.
To bude lepší, bo v tom je teďkom chaos. Jo. Tak jo, tak já se s vám loučím. Čau čau. Čau čau. Kam furt padáš? Všude. Sakra. O, a jako co teď? Kde je druhý úkol? Jdeme na to. Secret. Sesu, aha.